Tak, máme svátek. A jak jsme se dostali k tomu, že ho slavíme? Spletitá cesta, jejímž cílem byl vznik Československa 28.10.1918, vedla především za hranicemi budoucího státu. Co bylo rozbuškou sledu událostí? Tak to víme. Zavraždění následníka trůnu Františka Ferdinanda d'Este v Sarajevu, které odbouchlo první světovou válku, což je červenec 1914. Vypuknutí velké války bylo pro české politiky katastrofou. Rakousko-Uhersko válčilo po boku Německa proti slovanským národům. Prudce stouply perzekuce veřejných činitelů i prostých občanů. K obvinění z urážky majestátu či velezrady stačilo málo. Symbolicky nový rakouský státní znak rozdělil heraldické znaky Čech, Moravy a Slezska a odstranil sjednocující korunu. Ale už před válkou přece byly nápady, teda programy pro zrušení habsburské monarchie. První navrhoval Slovanskou říši v čele s ruským impériem, napsal ho Karel Kramář, který byl roku 1915 za velezradu odsouzen k smrti, ale přežil a pak byl... Nepředbíhejme. V prosinci 1914 odchází do emigrace Tomáš Garrigue Masaryk, který musel přehodnotit své pacifistické a protinacionalistické postoje. A doma zatím vzniká výbor pro podporu zahraničního odboje. Jak se mu říkalo? Mafie. S 2 F. A v jeho předsednictvu byli právě Karel Kramář, Alois Rašín a Edvard Beneš. Ten začátkem září 1915 emigroval do Paříže, kde ho do společnosti uvedl Milan Rastislav Štefánik, Slovák s francouzským občanstvím. Ten bude ministrem války v exilové vládě. Ustanovila se v Londýně, kde pobýval Masaryk v emigraci, jako Československá národní rada. A ještě někdo další sehrál klíčovou roli ve vzniku a uznání československého státu? Legie. Bývalí vojáci rakousko-uherské armády přidali se na opačnou stranu a riskovali trest smrti za dezerci. Legionáře spojovalo úsilí podpořit ideu vytvoření samostatného Československa. Již v září 1914 vznikla jednotka Česká družina v Kyjevě. Ve Francii se ustanovila rota Nazdar, následovaly československé legie v Itálii. Celkově bylo legionářů 140 000 mužů a z nich více než 5 000 padlo v bojích. A tak Češi bojem proti Rakousko-Uhersku podpořili svůj ještě tedy neexistující stát a diplomatické úsilí. Co bylo dál? 8. ledna 1918 americký prezident Thomas Woodrow Wilson vyhlašuje 14 bodů, v nichž požaduje autonomii pro národy rakousko-uherské monarchie. V květnu se v Pittsburghu Češi a Slováci domluvili na společném státě. A 17. října 1918 zaslal Masaryk americkému prezidentovi prohlášení nezávislosti československého národa, které předchozí bezesné noci sepsali společně s kolegy. 3 dny na to Wilson oznámil rakousko-uherské vládě, že mír bude uzavřen pouze za podmínky uznání Československa a Jugoslávie. Vida, ultimátum a Československo bylo téměř hotovo. První zemí, která již 15. října uznala zahraniční československou vládu ve složení Masaryk, Beneš a Štefánik, byla Francie. Masaryk na tento dopis velvyslance napsal Vive la France. Zánik Rakouska-Uherska byl na dohled. Přesto generální stávka 14. října, řízená sociálními demokraty a socialisty, neuspěla. Pražské vojenské velitelství hlásilo do Vídně, že se jedná o puč sociálních revolucionářů podle bolševického vzoru a je mu nutné čelit všemi prostředky. Do ulic Prahy nastoupila vojska, přehradila ulice a vyklidila centrum města. No jo, ale za 2 týdny je všechno jinak. Probíhají živelné demonstrace, lidi v ulicích slaví a u toho ničí symboly rakousko-uherské monarchie. Na pražském Václaváku, tedy pod koněm, jak říkáme, vystoupil z davu kněz Izidor Zahradník a řekl, já to radši přečtu, jo? Jsme svobodní. Zde u stupňů pomníku českého knížete svatého Václava přísaháme, že chceme této svobody se státi hodnými a že ji chceme hájiti i svými životy. A s jásajícím davem šli na Hlavák, tehdy nádraží císaře France Josefa, a telegrafem rozeslali zprávu do světa. Na toto
Spontánní vyhlášení pak navázal Pražský národní výbor a také u sochy svatého Václava z automobilu oficiálně vyhlásili československý stát. Dějiny si je pamatují jako muže 28. října. A ten večer vydávají první zákon o zřízení samostatného státu, který napsal Alois Rašín během předchozí noci. Lide československý, tvůj odvěký sen se stal skutkem. A ještě je třeba říci, že zároveň se toho dne v Ženevě scházejí představitelé domácího odboje, tedy Národního výboru a exilové vlády. Dohodli se, že nový stát bude republika. Prezidentem se stane Masaryk, předsedou vlády Kramář a Beneš bude ministrem zahraničí. Pěkně si to podělili. No ale kdo se zasloužil víc? Diskuze, zda významnější roli sehrál zahraniční či domácí odboj, se vedla a vede. Když spolu s kolegy z Historického ústavu Akademie věd nahlédneme do zdrojů, tak je zřejmé, že strůjci vzniku Československa za zásadní považovali to venku, že 28. říjen byl jen takový krůček ve sledu diplomatických jednání a rozhodnutí daleko od Prahy. Jeden z 5 mužů 28. října, sociální demokrat František Soukup, tento spor mírně pateticky překlenul prohlášením, že tohoto dne se oba odboje sloučily. A Československo bylo na světě. Tak hlavně, že mohli slavit spolu. A kdyby k slavnostní polévce měli zasednout všichni muži 28. října, pak by se k Soukupovi a Rašínovi přidali i Antonín Švehla, Jiří Stříbrný a jako slovenské koření Vavroš Robár, jediný Slovák, který na vyhlášení stihl dojet do Prahy. A tahle polévka by se podávala ještě 30. října, kdy v Praze kapitulovalo rakouské vojenské velitelství a na Slovensku schválili politici Martinskou deklaraci. Zřekli se uherské nadvlády a připojili se k českým zemím do společného státu.